den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, paní místopředsedkyně. Prosím, potleskejte. Anděl strážný na židovnické radnici, děkujeme za podporu, protože jinak bychom tady nebyli a nemohli bychom vám udělat radost. Když jsme s Mirkem v létě chystali tenhle pořad, tak já jsem usilovně přemýšlel, jak uvést dnešního hosta, jestli uvést výčet všech úspěchů na folklorním poli, nebo jestli vyjmenovat všechny orchestry, s kterými zpívala. A pak jsem si uvědomil, že stačí jenom říct Vlasta Kácovou. Vlasta Kácová a prší. Že by mě zklamal.
Yeah.
hromadný, když se zpívá několik písní naraz. Takže dáme si třeba, kterou začneme. Jede, jede poštovský panáček, to všichni známe. Tak. Jede, jede. Diagnóza, že jo, vpředu má trubičku, to je zřejmě zavedený kateter do ledviny. Vzadu má trubličku, to znamená, že to je buď to trublář, nebo funebrák se zánětem ledvin. Pak tady máme třeba Já do lesa nepojedu, to je taková krásná. Já do lesa nepojedu, já do lesa nepůjdu. Třetí třeba, neviděli jste tu mé panenky. Neviděli jste tu mé panenky, že do lesa nepojedu. Neviděli jste tu mé panenky, že do lesa nepojedu. Že do lesa byla rosa, za mojistu byla rosa. Neviděli jste tu mé panenky, že do lesa nepojedu. Musíme se sjednotit. Neviděli jste tu mé panenky, šli do lesa, byla rosa, šli do lesa trávu žít. Vidíte to? Vidíte to, kolik je tady verzí? To je ten folklor krásný. No v každém případě tady je počínající Alzheimer teda. To v každém případě, no a Kleptomanovi není potřeba se vůbec nějak prosit. Takže muzika nám začne. Neviděli jsme tu dvě panenky. Neviděli jste tu? Viděli? Neviděli? Viděli? Našli? Nenašli? Tady publikum by si mohlo dát Já do lesa nepojedu, aby jsme se netříštili v těch textech. A vy budete všichni s katetrem pěkně, jo? Tak připravte se, koninu si dáme. Všichni naraz začneme a každý bude zpívat tu svoji písničku a vytrvale, prosím vás, a jenom jednou. Raz, dva, tři, dva, dva, tři. Není tady.
Ačko, bohužel. Mohl dostat CDčko zadarmo a nedostat. Takže my vám teď s dovolením zaspíváme to, co jsme si pro vás připravili. Mesíc, kdo dal naši.
potom třeba, když se dostaneme před nějaké publikum, kde je takový neutrální publikum, který nereaguje, tak my si pomůžeme. Je to tak správně. Máme tady našeho vzácného hosta, který nemůžeme nechat příliš dlouho odpočívat, aby nám vlastička nevychmatla. Teď jsem to nemyslel nějak pejorativně. Máme tam stylu věci, víme, jak naložit. No, už to nebudu dál. Chtěl jsem říct se studenou ženou, ale robila som u muráru robil. Bravo!
My jsme seděli nyní v jejím krásném vilnečku a měli jsme tam krásný výhled na ty hory vaše, na Javorinu. A tam taky došlo na to, že Vlasta vlastně natočila se svým mužem, který už bohužel není mezi námi, už tam někde s tou bandou muzikantskou vyžřádí nahoře, tak jak on to dovedl. A Vlasta s ním natočila jednu jedinou písničku, která je na CDčku, a my se vám ji teď pokusíme zaspívat společně.
tomu byste nevěřili, sedíme takhle u ohně. Mirek vzal do ruky kytaru, začal hrát písničky na kytaru a zpíval u toho. A já mu říkám, Mirku, proč nespíváš solově? Mirek říká, ani nevím. A tak nám maminka vybrala krásný důvod. My vám ho teď zaspíváme. Ovšem, my ho vylepšíme o to, že jsme to ještě doplnili taneční vložkou. Prosil bych Mirkovu ženu, kdyby nám mohla zaprimovat. To je totiž krásný, podívejte se, jo. Nejkrásnější kapela s nejkrásnějšíma nohama od cymbálů. A pod cymbálem, ale tam se nekoukejte. Můžu poprosit.
Strana je Strání a ten Straňanský kostel samozřejmě je tam krásně vidět a všude okolo ty nádherný hory. Tam, když vyjdete na balkon vlasti, tak to je prostě nádhera. Tam na jednou zapomenete, že musíte si jít do práce. Pořád jako pečka. Vlasti, prosím tě, já vím, když my tě tady prezentujeme a Brolin tě tak prezentuje a spousta dalších kapel jako zpěvačku lirických písní a balad, ale my dobře víme, my co tě známe, tak my dobře víme, že máš velmi specifický smysl pro humor a že také znáš různé takové lehtivé písničky. Myslíš, že bys nám mohla dvě nějaké třeba jenom tak jako naznačit? Zalechtat, ano. No, na staré kolena jsem se opravdu dala tak to. Ale já si myslím, že každá ta písnička má svoje místo a že to, co se stalo, tak to se v ní zpívá. Oh!
oni jak jsou ten sbor, toho stolu s tím vírem, tak se z nich postupně stává taneční skupina. A není to vždycky jednoduché ukočit. Tak. Blížíme se ke konci, je to tak? Je to tak první řízená polovina se blíží ke konci. Bude následovat polovina neřízená a nezřízená. A já vám musím říct ještě pár informací tam u vstupu, kromě vstupného dobrovolného, děkujeme. Tak tam máte i lístečky, kam můžete napsat své požadavky na písně, které byste tady chtěli slyšet. A my je v průběhu přestávky s Mirkem připravíme a zaspíváme vám to, co se vám nejvíc líbí. Kromě toho je na tom lístečku napsaná i internetová adresa, protože spoustu z vás nevědělo, jakým způsobem se s námi spojit, protože ne všichni mají Facebook, tak je tam internetová adresa nebo mailová adresa, kam nám můžete napsat, že chcete být účastníky rozesílání pozvánek. Pozvánky se rozesílají anonymně, takže neuvidíte tam hromadu všech možných dalších souputníků. Přijde to pouze bez kritiky vám na mail a ta adresa je hodně jednoduchá. Takže seznam.cz a ten zavináč by byl. Takže my vám teďka s Vlastou zaspíváme závěrečnou píseň první poviny. Ještě jsem zapomněl na jednu věc. Je tady nám velmi milá paní Saša Mrkvicová, dlouholetá to asistentka mého tátu. Ona byla tak laskavá, že se tu přinesla nějaké CDčka, které jste si přáli už minule a neměli jsme co nabídnout, tak dnes máme co nabídnout. A Saša vám nabídne nejenom CDčka, ale dokonce i knížku o panu Jindřichu Hovorkovi, nejstarší. Takže pokud budete mít zájem, můžete se podívat, eventuálně si koupit. A teď už přijde Vlasta, která zaspívá první sloku sama a druhou, a třetí a čtvrtou, a já nevím, kolik jich tam je, tak budeme zpívat všichni hromadně. Pak se budeme všichni radovat, že skončila první půlka, standing ovation, hurá, bravo. Standing ovation. Aha, to je jako potles bez koje. Já jsem to odkoukal z americké televize, toto vystříhnu. Jak jste si jistě všimli, máme tady ruchy profesionálně z kamerou. Z tohoto našeho setkání vznikne DVDčko, který samozřejmě bude k dispozici, takže na dalším srazu budete mít možnost se podívat nejenom na nás, ale i na sebe, jak jste krásně fandili. Takže dobrý večer. Oh.
Kuřáci Brno, Jirko Utával se svojí úžasnou kapelou. Vlasta Grinsová. Jedný večer.